Ahoj, já jsem Eliška a na tomhle kanále pomáhám cizincům učit se česky. A dneska chci s vámi mluvit o české výslovnosti. Hnedka na začátek mám pro vás otázku. Co myslíte? Když chceme mít v češtině jasnou a srozumitelnou a dobrou výslovnost, co je ta úplně nejdůležitější věc, na kterou musíme dávat pozor? Co je takový základní kámen české výslovnosti? Co myslíte? Hodně lidí si možná myslí, že to je typické české ř, ř, ale já si to nemyslím. Podle mě to jsou české vokály. I, e, a, o, u. Podle mě jsou české vokály takové stavební kameny české výslovnosti, a dneska se s vámi chci podívat na to, proč to tak je. Možná si ještě vzpomenete, že jste se kdysi dávno ve škole učili, že všechna slova se dají rozdělit na slabiky. Takže například čeština, nebo eliška, nebo republika. A každá ta slabika má ve svém jádru, ve svém centru vokál, i, e, a, o, u. A kolem toho vokálu můžou být konzonanty, takže třeba l, i, š. A nebo tam nemusí být, jako třeba e, liška. Teď se podíváme na slovo, které má čtyři slabiky a můžeme si ho představit jako takové čtyři bloky. Ta, ta, ta. V angličtině to většinou je tak, že jedna ta slabika je víc důležitá a má přízvuk. Je silnější. Takže řekneme ta, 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 ta. Ta, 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 ta. A ty ostatní slabiky jsou většinou hodně slabé a jejich vokály se redukují. To znamená, že neřekneme ta, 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 ale často řekneme něco jako t, ta, t, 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 ta, t, t. A ta silná slabika, která má přízvuk, je často taky delší. Takže říkáme něco jako t, ta, t, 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 ta, t, t. Proto například tohle slovo v angličtině nevyslovíme jako America, ale America, America, America. Vidíte, že ten první a poslední vokál je zredukovaný. A ten druhý vokál má akcent, je delší a jasnější. A v češtině je to úplně naopak. V češtině musí být každý vokál úplně stejný. Všechny ty bloky jsou stejné, žádný blok není redukovaný. A všechny vokály musí být jasné, stejně kvalitní a srozumitelné. Takže v češtině řekneme ta, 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 ta. V angličtině t, ta, t, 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 ta, t, t. Česky ta, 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 ta. Takže například tohle slovo v češtině vyslovíme jako Amerika. A, e, i, a. Amerika. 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 Amerika, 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 Amerika. A teď je otázka, proč jsou české vokály ve výslovnosti tak moc důležité? Proč je nemůžeme redukovat jako v angličtině? Proč je vždycky musíme vyslovit stoprocentně a kvalitně? Je to kvůli tomu, že vokály v češtině často nesou nebo transportujou nějakou důležitou informaci. Čeština je flektivní jazyk, to znamená, že používá deklinace, to určitě znáte, například Eliška, Elišky, Elišku, Eliškou. Používá konjugace, mám, máme, máte, mají. Používáme taky předpony, jet, vyjet, zajet, dojet. A používáme přípony, pekař, pekárn. A všechny tyhle koncovky, sufixy, prefixy nesou nějakou důležitou informaci. Kdo to je? Co dělá? Kam jede? Jak jede?
A pokud je nevyslovíme správně, pokud je zredukujeme a nevyslovíme je kvalitně a jasně, tak ta informace, kterou transportují, tak ta informace zmizí. Takže například v češtině existuje slovo mám. Já mám. Je tam jedna slabika, jeden vokál. A mám. Potom existuje hodně podobné slovo a to je máme. Tady jsou dvě slabiky, dva vokály. A, e. A, e. Máme. Máme. A jenom to e na konci nám dává signál, pozor, pozor, už to nejsem já mám, ale my, plurál, my máme. A pokud tady aplikujete anglickou výslovnost a řeknete něco jako máme, použijete tam ten neutrální zvuk, to takzvané schwa, tak já si nebudu jistá, co chcete říct, protože e v češtině není vokál. Takže já nebudu rozumět. Když v češtině řeknete e, tak to vlastně může znamenat i, e, a, o, u, a nebo taky nic. Takže když řeknete mám, tak můj český mozek nebude vědět, co to znamená. Možná si to interpretuje jako má, jako maminka, máma. Nebo si to interpretuje jako mámo, o, ahoj, mámo. Nebo si to interpretuje jako mámu, jako vidím mámu. Možná si to interpretuje jako máme, my máme. Ale možná si to taky interpretuje jako mám, já mám. Takže mám, pro český mozek nic neznamená. A proto je tak moc důležité říct jasně a srozumitelně buď mám, anebo máma, mámo, mámu, anebo máme. Máme. Mám, máme. Mám, mám, máme. Máme. A teď si možná říkáte, to ne, Eliško, tohle já nedělám, já v angličtině neredukuju vokály. Ale problém je, že pokud jste rodilý mluvčí angličtiny nebo němčiny, anebo mluvíte dobře těmihle jazyky, tak to děláte úplně automaticky. Nepřemýšlíte o tom, prostě to děláte. Je to reflex. Takže proto je důležité, když trénujete české vokály, tak se na ně opravdu soustředit a koncentrovat a dát jim víc pozornosti a víc energie, než kolik jim dáváte ve svém rodném jazyce. Další příklad je slovo vjet. Vjet znamená někam dovnitř. Například, když tohle je garáž a tohle je auto, tak říkáme vjet do garáže. Tohle slovo má jeden vokál, e, jednu slabiku. E, vjet. Potom máme další slovo a to je vyjet. Vyjet. A to je úplný opak, to je opozitum. Takže tady je garáž a říkáme vyjet z garáže. Vjet, vyjet. Tohle slovo má dva vokály, dvě slabiky. I, e. I, e. Vyjet, vyjet. Vjet, vyjet. A když tady zredukujete ten první vokál a řeknete něco jako vjet, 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 tak můj český mozek si řekne vjet, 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 vjet. Můj český mozek to pravděpodobně bude interpretovat jako to první slovo, jako vjet. A to samozřejmě nechceme, protože potom to znamená úplný opak. My nechceme říct vjet, ale vyjet. Takže proto musíme říct dvě slabiky, dva vokály. Vyjet. I, e. Vyjet. Vyjet. Vjet, vyjet. Vjet, vyjet. Další příklad je moje jméno.
Já se jmenuji Eliška, ale třeba v Americe moje jméno často vyslovují jako Liška, Liška. A když tohle slyší Čech, tak si možná řekne Liška, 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 Liška. Ale víte, co je Liška? Liška je zvíře, krásné zrzavé zvíře. Takže tohle je Liška, dva vokály, I, A, Liška. A já jsem Eliška, tři vokály, E, I, A. Eliška, Eliška, Liška, Eliška, Liška. Navíc v angličtině často používáme více slov, takže například tady máme we do not have, čtyři slova, a v češtině řekneme jenom nemáme, jedno slovo. A to e na konci tady signalizuje plurál, my nemáme. To ne na začátku signalizuje nebo symbolizuje negaci. Nemáme, nemáme. A ta část uprostřed, mám, signalizuje ten význam toho slova. Takže vidíte, že každá část toho slova má svoji funkci, nese svoji informaci a je strašně důležité každou tu část vyslovit jasně a přesně. Protože když to neuděláme, tak ta informace zmizí a ztratí smysl a potom budeme špatně rozumět. Takže pokud mluvíte česky, ale máte problém, že někdy Češi nerozumí, co chcete říct, anebo naopak vy nerozumíte, když Češi mluví, tak tohle může být jeden z těch důvodů, že špatně nebo nedostatečně vyslovujete české vokály, že redukujete české vokály, že neříkáte vyjet, ale vjet, že neříkáte Eliška, ale Eliška. Že neříkáte nemáme, ale nemám. Já si představuju české vokály nebo slabiky jako takové pravidelné bloky, jako takový základní kámen nebo základní kameny české výslovnosti. A jsou všechny stejné, jsou všechny identické. Takže to není t-t-t-t, t-t-t-t, ale je to ta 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 ta. Mají pravidelný rytmus. Je tam nějaká pravidelná sekvence. A já vidím velkou paralelu třeba v hudbě. Takže teďka vám chci pustit dvě skladby a zkuste tam tenhle pravidelný rytmus najít. Zkuste poslouchat, dobře poslouchat a zkuste identifikovat ten pravidelný rytmus. Ta, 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 ta. Tak, jdeme na to. Slyšíte? Tak, slyšeli jste tam ten pravidelný rytmus? Jsem si jistá, že jo. Teď vám pustím ještě jednu skladbu. A zase poslouchejte a zkuste identifikovat, kde je ten pravidelný rytmus, který nám symbolizuje české vokály. Tak, slyšeli jste?
I tady v té skladbě byl krásně slyšet ten základní rytmus. Všechny ty základní bloky byly úplně stejné. Měly stejnou kvalitu. Tohle přirovnání českých vokálů k hudbě je samozřejmě jenom nějaká moje interpretace, ale myslím si, že vám to může pomoct si uvědomit, co vokály v češtině znamenají. Že to jsou vlastně takové stavební jednotky, takové základní bloky, které tam musí být, že to jsou takové základy, na kterých potom stavíme dál. Tak, to bylo hodně teorie, takže teď si to pojďte vyzkoušet v praxi. Podívejte se na tohle slovo a zkuste identifikovat, kolik tam máme slabik. Kolik vokálů a kolik slabik. Jsou tam 4. Máme tam o, o, e, e. Ještě jednou, pojďte se mnou. O, o, e, e. O, o, e, e. O, o, e, e. O, o, e, e. A teď celé slovo. Do, po, le, dne. Do, po, le, dne. Můžete říct taky do, po, led, ne? A nebo do, po, le, dne. Obě varianty jsou správné, tak si vyberte tu, která je pro vás jednodušší. Tak ještě jednou. Do, po, le, dne. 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 Další slovo. Kolik tady máme vokálů a slabik? Jsou zase 4. A, u, o, a. 4 vokály, 4 slabiky. A, u, o, a. Pojďte se mnou, vyzkoušejte si jenom ty slabiky. Jenom ty vokály. Pardon, jenom ty vokály. A, u, o, a. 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 A teď celé slovo. Nakupovat. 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 A poslední slovo. Jak to bude tady? Kolik je tady vokálů, kolik je tady slabik? Tady máme jenom 2 vokály, 2 slabiky. O, a. O, a. Pojďte se mnou. O, a. O, a. O, a. O, a. O, a. A teď celé slovo. Voda. Voda. Pozor, není to vou, ale o. Vo. Voda. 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 Tak, to je všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. A pokud se zajímáte o českou výslovnost a pokud chcete trénovat svoji českou výslovnost, tak bych vás moc chtěla pozvat do svého nového kurzu, který je zaměřený právě na českou výslovnost. A kurz číslo 1, který už je otevřený a zveřejněný na mojí webové stránce, se soustředí právě na ty základní kameny české výslovnosti, soustředí se právě na české vokály. Kurz je trochu teoretický, vysvětluju tam nějaké základní teoretické principy, abyste pochopili, proč je to důležité se ty věci vůbec učit. Proč je důležité to vůbec trénovat. Takže je tam trochu teorie, ale je tam hlavně hodně praxe. Jsou tam videa, na kterých se mnou přímo trénujete svoji českou výslovnost a je tam taky spousta MP3 nahrávek, které si můžete stáhnout a se kterými můžete pracovat, které můžete poslouchat třeba, když jedete někam autem nebo tramvají nebo když jdete se psem na procházku. Kurz má 5 kapitol a díváme se tam společně na krátké vokály, tak, abyste je vyslovovali jasně, srozumitelně a 100%, abyste říkali
Eliška a ne Eliška, abyste říkali ahoj a ne ahoj, abyste říkali nemáme a ne nemám. Díváme se tam společně taky na dlouhé vokály a na ten kontrast mezi krátkým a dlouhým vokálem, abyste správně slyšeli a dokázali říct rozdíl mezi peče a péče, nebo byt a být, nebo syrový a sírový. A to je velký rozdíl. Syrový a sírový. Jedna kapitola je zaměřená jenom na český přízvuk. Přízvuk v češtině může být trochu komplikovaný, protože ho musíme kombinovat s krátkými a dlouhými vokály. Takže v téhle části kurzu budeme trénovat slova jako dobrý den. Abyste neříkali dobrý den, ale správně dobrý den. Budeme trénovat slova jako nemáte. Abyste neříkali nemáte nebo nemáte, ale správně nemáte. Nemáte. V kurzu společně budeme trénovat taky kombinace vokálů. Budeme trénovat dvojhlásky, diftongy, ou. Takže třeba ve slově naschledanou nebo dobrou noc. Abyste neříkali naschledano, ale naschledanou. Abyste neříkali dobro, ale dobrou. A v kurzu se podíváme taky na kombinace vokálů v cizích slovech. Takže třeba těžší slova jako Marie, j, i, je, Marie. Nebo policii, j, policii. Kurz je koncipovaný hlavně prakticky. Takže je tam spousta cvičení. Budete trénovat, drillovat, opakovat, poslouchat, mluvit, zase mluvit. Je to taková vaše posilovna. Posilovna na vaše české svaly. Takže pokud vás kurz zajímá, tak dole v popisku budete mít link. Když na něj kliknete, dostanete se na můj web, kde si můžete přečíst další informace o kurzu. Jaká je přesně struktura, jaká jsou témata, co tam najdete. A já doufám, že se tam brzo uvidíme. Tak to je všechno, mějte se zatím moc hezky, ahoj.